Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych představila zajímavého hosta, Veroniku Lemdenovou. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den. Vy jste nejenom zajímavá žena, ale metodu, kterou nám představíte, ta je mi připadá stejně zajímavá. A sice metoda RTT, kterou jste vystudovala. A já se na ní nesmírně moc těším, na všechno, co o ní povíte, protože podobné metody třeba miluju SRT, to je prostě úžasná metoda. Vaši metodu jsem ještě moc neznala, takže se na všech to budu moc těšit. Ale kdybyste nám řekla, jak jste se vůbec té metodě dostala? No, já jsem se k ní dostala skrze nemoc. A teďka to vlastně... Taková klasika. No, přesně tak, no. A teďka vlastně zpětně si říkám, že to je dobrá ironie osudu, anebo že má vesmír smysl pro humor. Protože když jsem před těma, teď už 13 lety onemocněla, tak vlastně všechno to, v to, čemu věřím, a to, co dneska kážu, to, proč jsem se vlastně vyléčila, to, na základě čeho RTT funguje, tak tím jsem vlastně opovrhovala. Já jsem tomu nevěřila a možná jsem se toho i trošičku bála. Tak vy jste byla klasická inženýrka, že jo? No, přesně tak, no. Korporát, vystudovaná ekonomie. A já jsem vlastně takové ty řeči typu máš to v hlavě, a všechno začíná od tvých myšlenek a si strůjcem svého osudu, tak to prostě jsem si říkala vždycky, jako si padlý na hlavu, když něco takového někdo řekl. No ale ten život mě prostě postavil před tu volbu a já jsem ale proběhla takovou tou klasickou cestou, že jsem samozřejmě, léčila jsem se, zkoušela paní doktorka mě ty hladiny vyrovnat, ale nakonec mi řekla, že budu muset jít na operaci. A to byl takový jako první vykřičník, že jsem říkala jako proč, protože ona mi řekla, že mi vlastně vyjmou štítnou žlázu a vlastně já budu do konce života nemocná a budu brát hormony. Hmm. A mně to přišlo jako, co to je za léčení, že prostě takhle to jako fungovat nemá. Ale v té době jsem pořád nevěřila tomu, v co věřím dneska, takže spíš ze strachu z operace jsem podepsala revers, což je taky zajímavé, protože jsem tam podepisovala, že mi jako hrozí smrt. A šla jsem se léčit alternativně. Ale já jsem nic nevěděla, neznala jsem jako žádné metody, protože jsem do té doby tomu nevěřila, takže jsem si prošla takovou tou klasickou zkouška, pokus, omyl, ajurvéda, všechno možné. Až nakonec teda mě pomohly bylinky a měla jsem dobré výsledky, no ale to taky netrvalo dlouho. Pár let a zase jsem měla vychýlené výsledky. Ten problém se stále vracel. Přesně tak, no. A v té době jsem byla už zoufalá, říkala jsem si, jako, co po mně ještě chcou tam nahoře, jako když už jsem změnila práci, udělala jsem i nějaké změny ve svém životě, jako co ještě bych takového mohla udělat. No a v té době jsem na YouTube narazila na RTT, takže taková jako náhoda, na které samozřejmě asi ani jedna z nás nevěří. Ještě prosím vás, kdybyste vysvětlila divákům, co je to RTT? Jo, RTT je zkratka pro Rapid Transformational Therapy. Co znamená překladu? Já to překládám jako rychlá transformační terapie. Ona ji vymyslela vlastně Marissa Peer během svojí 30-leté praxe. A je to kombinace hypnózy, NLP, psychoterapie a kognitivně behaviorální terapie. Je to takový opravdu mix. Ona vzala z každé té metody něco a udělala si z toho vlastní terapii podle jako svých zkušeností a to, co na klienty jej fungovalo. No, takže a já normálně, když něco vidím na YouTube, tak já se ani nedívám třeba na to, kdo to je, nebo prostě se podívám na to video a pak už to neskoumám, ale tady jsem se podívala a mě to absolutně nadchlo. Jako všechno vlastně to, co jsem si zjistila během té doby léčení, tak to nějak do sebe zapadlo. A mně tam vlastně došlo, že jsem řešila všechno, jenom ne jako sebe, že vlastně k tomu, abych se uzdravila, tak se musím změnit. Že vlastně já nemůžu chtít být zdravá nebo jiná, když budu pořád stejně myslet, když budu pořád se stejně cítit, když budu pořád dělat ty stejné věci. No. Takže vlastně jsem se musela změnit a k té změně mě vlastně dopomohlo to, že jsem začala pracovat s podvědomím a s těma právě vzorcema, přesvědčeníma, limitujícíma, zvykama, programama, které tam všichni máme nahrané. Ano. Ale máme to tam nahrané od někoho vlastně úplně jiného. A nahrávají se tam jako z generace na generaci. Není to vlastně z určitého pohledu ani naše, dá se říct. Takže jsem s tady tímhle začala pracovat a zjistila jsem vlastně, jakou my máme moc
sami se uzdravit nebo si vyřešit ty problémy, ale my je velice často tu moc dáváme do rukou někoho úplně jiného. Třeba doktorů, ale i různých alternativních, i třeba bylinky na jednu stranu, jako taky dáváme tu moc někomu jinému. Tak oni odstraňují následky, jo, ale my máme vlastně se postarat o to, aby jsme odstranili příčinu. Přesně tak. A to bylinky za nás neudělají. Přesně tak. A vy jste nejdřív tu metodu teda vystudovala, nebo jste nejdřív šla k někomu do praxe, aby na vás tu metodu praktikovala, pak jste se rozhodla, že teda se do toho pustíte? No, to by bylo možná logičtější, kdybych si to první zkusila, nebo dávalo to smysl. Ale já jsem se do toho rovnou pustila, protože mě právě tak oslovili ty principy a mě osobně už pomohlo i ten základní princip, nebo takové hnutí, které ta zakladatelka Marisa Beer založila, že jsem si řekla, že když už jenom tohle mě samotné pomohlo, tak prostě tu metodu chci vystudovat. A protože právě RTT staví na tom, že je potřeba najít tu příčinu toho onemocnění a že nelze uzdravit něco, kde nepochopíme tu příčinu a nelze uzdravit něco, co si jako neprocítíme. Čili ona jde přímo do podvědomí a ano. Tam hledá příčinu toho, co se objevilo na povrchu nějaké toho problému. Přesně tak, no. A to dělá hodně metod. To dělá hodně metod. A v čem je to ta jiná? No, ona, je to zajímavé, že třeba spousta mých kolegů má vystudované podobné metody EFT, NLP a tak dále, ale RTT pracuje na mnoha rovinách. Mm-hmm. Takže ona tím, že hledá tu příčinu toho jednoho konkrétního problému a jde vlastně do té minulosti, jaký je zatím ten vzorec, to přesvědčení, to je jako jedna věc. Pak tam má specifické techniky na zpracování toho, co vlastně vzejde. A potom ještě na to, aby se to jako utužilo, takže aby se naprogramovala ta podvědomá mysl tím pozitivním, nebo aby se to změnilo právě pozitivní přesvědčení. Takže pracuje jako fakt s mnoha aspektama na mnoha rovinách. A je hodně, a paralelně si to správně chápu. A je hodně individuální, jakože já třeba jsem neabsolvovala jiné hypnoterapie, ale a třeba klient dostává individuální nahrávku, kde slyší svoje jméno, která je jemu konkrétně šitá na míru a kterou pak poslouchá. Takže v tom je... Na jako přeprogramování podvědomí nebo přesně vyčištění tak, podvědomí. Přesně tak, no. A je to specificky dané tím, co vzejde z toho sezení a co on chce od života potom do budoucna. Čili dostává takový manuál i domů, aby s tím neustále pracoval. Ano, je to tak. Součástí té terapie je hypnoza, což ano. Mě docela zaujalo. Já hypnozu mám moc ráda a regresi samozřejmě. Jak to tam funguje? Jak součástí? My vlastně vracíme klienta do podvědomí vlastně velmi často do dětství, ale nemusí to být úplně dětství. My vracíme klienta příčině toho problému, se kterým přijde. Ano. A ta indukce hypnotická, kterou my třeba používáme, tak je taky jiná než třeba jiné metody. Ona je hodně rychlá, že třeba klienta nemáme na stole nebo na posteli půl hodiny, ale třeba během 7 minut už je v tom hypnabilním stavu, v tom tranzu a vybavuje si ty vzpomínky jako z dětství právě často, nebo i z dospělosti, záleží právě konkrétně, co ta jeho mysl vždycky ví, s čím má přijít. Já jsem jenom takový průvodce, dá se říct, já ho nějak nenavádím nebo neříkám mu, co má vidět, že se má vracet ke vzpomínce s rodičema nebo s nějakýma příbuznýma a tak dále. Čili vy ho uvedete do určitého hypnotického stavu, ano. Aby, dejme tomu, ten rozum nebo prostě přesně vědomí tak. Do toho nezasahovalo. Pamatuje si to potom, nebo vy to nahrajete, zaznamenáte a on se to potom zpětně může přehrát? Nebo jak on se to potom vědomě dozví, co se tam odehrálo? To je zajímavá otázka, hodně často se na to klienti ptají. Jako pokud by samozřejmě klient chtěl nahrát to celé sezení, tak není problém, ale hypnoza není o tom, že by člověk upadl do úplně hlubokého spánku a nevěděl o sobě a já jsem nad ním měla kontrolu, tak to nefunguje. To tu hypnozu nedělá, to děláte jinou ne, hypnozu. No, přesně takovou tak. Polo, jakoby. No, a oni jsou třeba i hodně hluboko, ale pořád si to pamatují, kdyby začalo hořet nebo se něco dělo kolem, tak oni se jsou schopni i sami zbudit. A všechno si pamatují, reagují, ale jsou prostě v tom tranzu, kde obejdeme tu vědomou mysl a dostaneme se právě do toho podvědomí. Rozumím. Takže to je takový určitý stav tranzu. Přesně tak. Taká hlubší meditace. To je ale dobrý. No.
Že jsou při vědomí. Je to tak, no. Já třeba, když jsem absolvovala něco, tak jsem taky byla při vědomí, jakože mně se nestalo, že bych byla úplně usnula. To potom třeba při té nahrávce, když ji poslouchají, když ta terapie skončí a odnesou si tu nahrávku a poslouchají vlastně každý den, tak u toho můžou usnout. Ale při té terapii ne. Jak ta metoda pracuje s emocemi? Dejme tomu, že se dostane během toho transu do stavu, kdy prožije něco velmi bolestivého z dětství nebo z nějakého období a teď samozřejmě na to reaguje. Jak s tím pracuje ta metoda? Nechá to proběhnout? Nebo to nějakým způsobem někam odvede do vědomí nebo to mírní? To je právě to, že RTT je hodně založené na emocích a jestli my po něčem jdeme v té regresi, tak to jsou emoce právě. Mm-hmm. No. A i když je to opravdu třeba traumatický zážitek, tak my ty klienty vedeme tak, že oni to znova neprožívají, že kdyby vás kousl v minulosti pes a teďka jste se k tomu vrátila, tak vy neucítíte znovu to, že vás ten pes kouše. Jako jenom se na to díváte jakoby zpozdálí, jako na televizi. Takže oni samozřejmě třeba ty emoce prožívají a my je v tom podporujeme na jednu stranu, aby si ty emoce znova prožili, protože si to třeba nedovolili v ten moment, nebo potom ještě roky je v sobě potlačují, ale ta emoce nikam nezmizí, takže když ji budu potlačovat, tak ona stejně někam vyplave a buď budu mít nějaké psychické nebo fyzické problémy s toho. A to je právě to, co je na tom úžasné, že oni, když si to procítí, tak potom vidíte, jak se ten klient okamžitě mění. Oni vlastně to potlačení uvolní. Přesně tak. Můžu dát příklad? No. A vy byste mi zkuste. Řekla, jak vlastně to probíhá u vás. Dejme tomu, přijde k vám paní s fobií. Dejme tomu fobie na vodu. A bojí se vykoupat se v hluboké vodě nebo vůbec vstoupit jako do vody, jako do většího množství vody. Jak takovýhle problém řešíte? No. A chtěla by se samozřejmě té fobie zbavit. Chápu. No, já si s klienty většinou volám, nebo se sejdeme, kde si od nich zjistím ty informace, a co mají právě za problém, jak se to projevuje a co by chtěli od života, až ten problém mít nebudou. To je právě důležité, ty pozitivní afirmace a přesvědčení. No a potom v rámci toho sezení právě vracíme toho klienta přesně k tomu, co se takového stalo v minulosti. Tyme to může uvedete právě do toho transu, do té hypnózy. Do té hypnózy. A tam ta regrese probíhá tak, že já ji vracím přesně k tomu, proč se bojí vody, co se takového v minulosti stalo, kde to začalo a tak dále. A ti klienti v tomto případě se většinou vrací k tomu, že byli třeba malí a někde se topili, někdo je třeba nezachránil nebo si jich všiml až pozdě a podobně, což si tam jako zpracujeme, oni si to jako v uvozovkách znovu prožijou, ale spíš tak nějak, jako, že se od toho oddělí, že je to jak na té televizi. A my to zpracujeme a potom právě dáváme do toho podvědomí ty pozitivní přesvědčení. Potom, že jako voda je pro ně bezpečná a že když se třeba chtějí, já nevím, s dětmi hrát svými už ve vodě, tak že si představují, že se hrají se svými dětmi ve vodě a podobně. Čili vy nejenom, že odstraníte problém, ale ještě tam vlastně dáte takové léčení. Přesně takové, tak. Že vlastně, no. Aby se to už nevracelo, aby nebyla žádná zpětná vazba. Přesně tak. Ono vlastně, ta nahrávka, nebo to sezení jako takové, mění to přesvědčení a ta nahrávka to utužuje. Vlastně naše podvědomá mysl je zvyková, takže potřebujeme tam zažít ten jakoby nový zvyk a v tomto se dost liší, mně přijde přístupy, ale říká se, že cca 21 dní trvá na to, aby se vytvořil nový zvyk. Když třeba chcete začít běhat, tak první si budete říkat, ježíš, zase musím jít běhat a nebaví mě to, ale po 21 dnech, někteří říkají po měsíci, po dvou, už se na to třeba začnete těšit, začne to být taková ta automatická součást vašeho života, už to tam máte zaryté v tom podvědomí, že vás to těší a na tomto principu vlastně funguje i ta nahrávka. Řešíte třeba i závislosti na kouření? Přijde k vám klient a řekne, jsem závislý na kouření, chci se toho zbavit, ale nechci to dělat takovou tu klasickou metodu, že to budu ničím nahrazovat, ale že prostě, abyste mi pomohli odstranit důvod, proč kouřím. Je, i závislosti. No, ta metoda se dá použít téměř na všechno, dá se říct. Jakože
tím, jak pracuje, tím, že pracuje s myslí, s myšlenkami, s emocemi, vlastně s tím podvědomím, kde to všechno začíná, tak se kromě nějakých málo třeba nemocí nebo psychických poruch dá použít úplně na všechno. I schizofrenie? Ta právě ne. Psychotické poruchy, a nebo některé i fyzické náročné věci, jako třeba rakovina, to už je složitější, že? Je to složitější, ale jsou metody, jak pomoct i tam. Nemusí to být tak, že bych tvrdila, že někoho vyléčím, ale spíš jako na podporu třeba, když procházejí chemoterapii a tak dále, aby ji dobře zvládali. A hlavně ta psychika je tam důležitá, prostě podpořit tu psychiku. A možná potom je potom ta odvaha u toho klienta podívat se vlastně, proč mi měl tu rakovinu, že jo? Přesně tak. Jít po tom bloku, až když je největší problém zažehnán. Přesně tak. No tak to je úžasné, že i závislosti řešíte. A třeba problém s otěhotněním taky? Taky, to je velmi... Je spousta mladých žen, který mají tento problém. Taky, to je opravdu zajímavá otázka, protože v dnešní době, já nevím, jaké jsou přesně ty procenta, ale jsou hodně vysoké. Obrovská. No. I u mužů. No. A je to vlastně nevysvětlené. Jakože problém s oplodněním. Že? No, je to vlastně nevysvětlené, že zrovna budu mít klientku příští týden. No. A oni jsou vlastně zdraví, podle výsledků jim nic není, ani muži, ani ženě, ale přesto nemůžou otěhotnět, snaží se třeba roky, ani to nejde umělým oplodněním nebo podobnýma metodama. A tam se právě velmi často vracíme k tomu, že když jsou třeba v pubertě, a nemusí to být právě úplně dětství, stačí puberta. A samozřejmě většina z nás to měla, že se bála v pubertě nebo kolem 20 let otěhotnění. A když my té mysli pořád říkáme, taťka by mě zabil, kdybych přišla domů těhotná, to by byl konec světa, nemohla bych studovat a tak, tak ta mysl nás má ochránit. To je jako její práce, aby jsme přežili na zemi. Mm-hmm. Takže ona dělá všechno proto, aby jsme byli v bezpečí. To znamená, že když ona slyší, no otec mě zabije, když přijdu těhotná, tak ona udělá prostě všechno pro to, aby jsme neotěhotněli. Ale pak, když je nám 35, 30, 40... Tak otec by byl už docela i rád. Přesně tak. A my když vlastně potom tím vědomím si říkáme, a už bychom chtěli miminko a toužíme potom a snažíme se nějak vůli, tak ta vůle a to chtění, to podvědomí prostě nepřeperou. Čiže to chce právě ten odplok. Přesně tak. A nejlépe to nahradit, poléčit a nahradit to lepším programem. Přesně tak. A nebo žádným, že jo? Někdy. V některých situacích třeba nedáváte žádný program. Dáváme vždycky. Jo? Vždycky. Vždycky něco pozitivního. Ano. Je to úspěšnější? Teď nevím, jak to myslíš. Jestli, když že většina metod potom už nic jako nenahrazuje. A vy, když dáváte pozitivní program, jestli to má rychlejší úspěšnost, větší úspěšnost, jo, uzdravení toho člověka, nebo... To právě jo, no, protože... To se právě ptám, že to musí mít nějaký důvod. No, ono je to proto, že potom je to vlastně rychlejší. To se zbaví přesně tak, toho zbavení problému. No. To, co mě na tom vlastně zaujalo i na té metodě, je, že ona tvrdí, že my nejsme zas tak složití a ta mysl není zas tak složitá a tím pádem ani to řešení, léčení nemusí být komplikované. Mm-hmm. Že nepotřebuju 20 let na to, abych něco vystudovala a 20 let na to, abych se potom jako ještě z něčeho dostala. Vy máte takový zvláštní náramek, můžu se zeptat, co to je za náramek? To vypadá to, že to má nějakou symboliku. No, to jsem si pořídila vlastně, když jsem RT začala studovat a je tam napsaná taková RTT mantra I am enough. Já teda osobně nemám úplně ráda překlad do češtiny, protože... Jsem dost dobrá? To je asi nejbližší, jsem dost dobrá, nebo přijímám sám sebe, nebo všechno je se mnou v pořádku, něco v tom smyslu. Ano. Ale mně třeba osobně přijde, že v angličtině to I am enough je takové jako širší. Jo, že to dost dobrá je hodně jako pro mě třeba úzce zaměřené, že to neobsahuje všechno, ale... Tak dostatečná. No. A to je takový, co se neříká v češtině, že dostatečná. To se neříká, no. Ale dost dobrá, většina lidí to takhle překládá. To se takhle říká, no. No. A víte, že to z toho náramku je cítit, já celou dobu nad tím přemýšlím, že ten náramek tady vyzařuje takový zajímavý energie, a tak mě to nedalo, jsem se zeptala, normálně se netám na šperky žen během rozhovoru. A kam tím míří, to, jsem dost dobrá, jako kam tím ta metoda míří? No, jsem dost dobrá, nebo
spíš opak nejsem dost dobrá, dost dobrý, je přesvědčení, které máme téměř všichni právě. A já jsem vlastně ještě neměla klienta, který by tohle měl vyřešené, a přitom je to přesvědčení, které je základem úplně všeho. Z toho vychází všechny naše vztahy, ať už jako sám k sobě nebo k okolí, a to, jak se nám daří v práci, nebo prostě obecně v životě, protože pokud jdu životem s tím, že nejsem dost dobrý, tak to ovlivňuje úplně všechno. A je velice zajímavé, že i spousta slavných lidí, úspěšných lidí, různých herců, zpěváků, podnikatelů, tohle nemá vyřešené. A oni vlastně tím, že jsou úspěšně, že se snaží být úspěšní a ještě úspěšnější, tak se snaží někomu dokázat, že vlastně jsou dost dobří. Ale to není způsob, jako tím, že budu mít více společností a budu místo milionu vydělávat miliardu, tak se nebudu cítit dost dobrý. Ono je to taky i nastavení té společnosti, že od nás se očekává výkony a když je nemáme, tak nejsme ani odměněni tou společností, ať finančně nebo celkově. Přesně tak. A to, ještě bych se ráda vlastně dostala k té podstatě, čili to znamená, že vlastně ta metoda se snaží naladit to vědomí nebo tu mysl člověka, že je taky takový, jaký je, že je v pořádku. Přesně aby tak. Se nestresoval ano. Pořád. Protože my nejsme dost dobří, protože, já nevím, jsme vystudovaní inženýři, nebo nosíme Dolce & Gabbanu, nebo máme na účtě 10 milionů. Prostě my jsme dost dobří tečka. Tak, zatím ano. Žádná podmínka prostě. Ano, nic. Bez podmínek. Je to tak. Ale tak to byl málo kdo z nás samozřejmě vychovaný, protože i naši rodiče a jejich prarodiče se pravděpodobně takhle jako necítili a mají ten samý program. Určitě, určitě. Takže to je takový základní program, a v podstatě, který se snaží ta metoda nějakým způsobem eliminovat nebo vyléčit. Přesně tak. Ty pochybnosti o sobě a neustále ty tlaky na sebe. No, je to jako něco, co vypadne téměř z každého klienta, dá se říct. A taková jednoduchá věc, ale stojí třeba za závislostma právě. Že hodně závislých lidí mají to přesvědčení, že nejsou dost dobří. Mm-hmm. No jo, jasně, kdyby si věřili, tak nejsou závislí. Přesně tak. Kdyby o sobě nepochybovali. Takže jestli to správně chápu, ta metoda pracuje s lidskou myslí, ale i s lidským podvědomím, v podstatě i nevědomím. Ano. A začíná většinou nahoře, vždycky u té lidské mysli. Přesně tak, začíná u mysli. Tam je rozdíl oproti třeba ostatním metodám, že spousta metod se snaží třeba řešit chování nebo emoce, ale my věříme, že všechno začíná právě v mysli a v našich myšlenkách. A já třeba dávám lidem příklad, když třeba chcou jít na rande, nebo někoho oslovit na ulici, nebo online, to je jedno v dnešní době. Dneska online na Tinderu. No, tak když budete mít myšlenky typu nechápu, co na mě ten kluk by mohl vidět, já nejsem zajímavá, on je desítka, já jsem sedmička, nebo něco v tomhle smyslu, tak myšlenky vlastně způsobují emoce, takže ty emoce budou spíš negativní a právě nebudu se cítit láskyhodná, nebudu se cítit dost dobrá. A to pak ovlivní naše chování. Takže já ho neoslovím, nebo na to rande nepůjdu, nebo se na tom rande budu chovat nepřirozeně a tím pádem nebudu mít toho partnera. A to zase bude mít následek, že budu mít ty samé myšlenky. A tak tohle to je vlastně ten koloběh. A my věříme, že to musíte useknout u toho zdroje, u té myšlenky. To je jako podstata právě. Ano, ale když se to valí právě z toho podvědomí, přesně tak. Na kterým třeba zapracovali rodiče, nebo okolí, nebo minulost, tak co s tím? Já to sice zastavím, ale stejně to nemám vyřešený. Někde v hloubi sebe. Je to tak, že na jednu stranu ty myšlenky můžou být jako vědomé, to znamená, když třeba máme nějakou novou situaci, kterou rozumím. Ještě naše podvědomí nezažilo a na kterou nemá ten copy-paste. Ano, ano. Kdy zadáme a Google vyhledá, jako a tohle už jsem zažil, takže zareaguju stejně. Ano. Tak to jako takhle funguje u těch nových situací, ale pokud je to právě něco, co už máme nahrané, tak je dobré se do toho podvědomí, ať už pomocí RTT nebo nějaké jiné metody podívat a vyřešit si to, protože pokud si to nevyřeším a ten program nepřepíšu, to limitující přesvědčení, tak to bude furt stejný koloběh. Jasně. Já se to samozřejmě můžu snažit změnit, jo, že
půjdu na to rande, oslovím toho člověka, ale bude to třeba trvat díl podle nás, anebo to nepůjde vůbec to změnit. Proto se tam to jmenuje jako, že je rychlá. Přesně tak. Transformační. Ano. Což spoustě lidí přijde zvláštní, jako mít slovo rychlá a terapie v jedné větě. Jasně. Je to nový přístup, no. Mm-hmm. Jo. Teď taky žijeme velmi rychle a chceme všechno rychle. Přesně tak. A když to jde pomalu, jsme z toho nešťastní. Přesně tak. Vy jste na začátku teďkom z toho problému, o který jsme se bavili, říkala, že ona je sedmička, on je desítka. Tomu jsem nerozuměla. To je asi z teenageru nebo z filmu, kde se lidi říkají, že on je desítka, takže jo, jako, že je má moc 10 pěkný, bodů a hezkou, no, a ona jenom 7. To je v dobrý. To jsem teda já ještě nezažila, jako když jsem randila, ale teď to prý se tak jako hodnotí. Ono totiž, když ta dáma si myslí, že je sedmička, se podívá do zrcadla a hodnotí se na 7, že tam jsou třeba nějaké defekty. A podívá se na něj a hodnotí za 10 jakože maximum bodů, protože asi je to krasavec. A já jsem často přemýšlela o tom, jak je všechno nesmírně relativní. Vzpomněla jsem si, teď momentálně se o tom bavíme, když jsem chodila na střední, tak tam byla holka, která vůbec nebyla hezká. Ale ona měla takový šarm a byla, jako, tak si uměla poradit s těma klukama, že v podstatě ve škole vždycky zbalila toho nejhezčího kluka, co tam v ročníku byl, nebo v jiných ročnících. A já jsem už tenkrát tím přemýšlela, já říkám, a vedle mě seděla krasavice, fakt nádherná holka, jo, ale která byla nemastná, neslaná, jak se říká lidově, čili neměla vyzařování, neměla ten náboj. A třeba ani nějaký období kluka vůbec neměla a ta, která se nám vůbec jako nezdála úplně krasavice. A když to z dnešního pohledu, to je takový malý příměr, když to z dnešního pohledu se na to dívám, říkám, všechno je to, nejenom o tom, jak se cítíme, ale i jak to máme v té hlavě nastavený. Ona totiž byla o sobě neuvěřitelně přesvědčená, že je hezká. Přitom by to bylo relativně sporný, jo? Docela sporná záležitost. Co ta mysl, co dokáže za neuvěřitelné věci, jo? Že prostě jsou lidi, co si myslí o sobě, jsou chytří a nejsou. A lidi, co jsou extrémně inteligentní a nemyslí si to o tebe. A teď sedíte s nima, komunikujete a teď jako žasnete, jak ta mysl to dokáže mít nastavení někdy úplně chybně. Je to tak, ta mysl je v tom to úžasná, no. No jo, ale taky zrádná. Zrádná. Je to tak. No a co teda, jako, dokáže ta metoda s tím pracovat, aby třeba tomu člověku pomohla odhalit, že má někdy úplně totálně chybný vzorce myšlení o sobě? To je za prvý otázka a za druhý, co je vlastně správně? Jestli třeba ta holka, která nebyla moc krásná, přesto si to o sobě myslela a ty kluky a taky měla prostě šmrnc, byla temperamentní a přesto ty krasavce přitahovala. Říkám, je to vůbec, a ptala jsem se, je to vůbec špatně, že to takhle má nastavený? To je taky další otázka, čili co dokáže ta mysl a kde jsou ty měřítka toho, co je správně a co ne? Možná začnu tím druhým, ano. Protože mně to přijde úplně typický příklad, že i třeba lidi, kteří se nám nezdají, že jsou extra krásní, ale právě mají nějaké kouzlo a přitahují opačné pohlaví, tak to je právě dané tím nastavením, tím, že oni jsou sebevědomí a třeba mají tu sebelásku v sobě. A hodně často právě lidi... A někdy dokonce i přehnaný sebevědomí. To je jak pravda. Se říká lidově. Někdy ano. Ale je to na jednu stranu mnohem lepší, mně přijde, než právě ten opačný případ. A spousta lidí, kteří jsou třeba pro nás vizuálně hezcí, tak to sebevědomí nemají z nějakého důvodu a tu sebelásku k sobě. Což je dané hodně tím právě podvědomím a to třeba, co do nich rodiče nalili. Ale je to dané i tou, může to být dané i tou komunikací, protože ta mysl, komunikací jako sám se sebou, protože spousta lidí nebo výchova nás učí komunikovat s ostatníma, s učitelama, s rodičema, ale nikdo nás neučí komunikovat sám se sebou. A to je jako strašně důležité, ten dialog interní, který my si vedeme. Když budu říkat, že jsem škaredá a že jsem blbá sama sobě a dost dlouho, tak ta mysl to vezme. Ona nebude říkat... Jako realitu. No, děláš si srandu, myslíš to vážně? Ne, ona to tam prostě pustí. A mně se to uloží v tom podvědomí. To je právě ta zrádnost té mysli, že ona nerozlišuje, jestli je něco
zdravé, nezdravé, pravda, nepravda, přesně reálné, nereálné, což je super. Na jednu třeba stranu. Pro vizualizace nebo ano. manifestace, jakože vy si vizualizujete něco, co ani není, ale když to děláte správně, tak ta mysl to přijme a potom se to stává tou vaší realitou. Ale ta zrádnost toho spočívá v tom, že ona taky nerozlišuje mezi skutečným a imaginárním ano. strachem. Takže když mě honí lev nebo mamut ještě v pravěku, tak spustí stresovou reakci a adrenalin, kortizol a všechno, vypne se imunitní systém a tak dále. Ale to samé se děje, i když mně se vlastně nic neděje, ale já se bojím, že budu třeba prezentovat. Je to vlastně nereálný strach, já se jenom bojím, že něco bude. Ale ty samé reakce se spustí úplně stejně. A to už ale spustí podvědomí. Přesně tak, no. Ale ještě se vrátíme krátce k té mysli, jo? No. Mě by zajímalo, jestli tato metoda, nebo kdo zkoumá tu mysl, jak je možný, že třeba nás dokáže takhle zradit? Že třeba my něco vnímáme, nebo ona vlastně skrz tu mysl vnímáme něco naprosto opačně, než máme, nebo jakoby zcestně, mm-hmm. a ona to přijme jako za realitu, že vlastně, jak se říká, že existuje zdravý selský rozum, jo? Mm. Že to je asi součástí mysli, ten selský rozum, který má tu situaci zhodnotit reálně. A vlastně já tím mířím tam, jestli ta metoda je schopná pomoct lidem zase restartovat zdravý selský rozum, nějakou část mysli, která dokáže situaci zhodnotit relativně reálně. Rozumíte mi? Ne. Máme situaci, něco se třeba teď jsme vlastně v nějaký koronakrizi. A lidi na to reagují různě. Někdo má velmi střízlivý a jako rozumný názory, že si říkáš, jo, to dává smysl, to má logiku. Yes. Někteří jsou úplně tím rozmetený a reagují velmi emocionálně a nedokážou si s tou situací vůbec poradit. A někdy reakce můžou být velmi přehnaný nebo velmi scestný. Jo. A teď vlastně všichni máme jednu mysl. Někdo to dokáže ukočírovat a nikdo ne. Samozřejmě může se říct, ano, co, nevíme, co je v podvědomí. No, na to možná taky jakoby ze dvou pohledů bych dala odpověď, protože jedna věc je, jak reagujeme z toho podvědomí, ano. že ta současná situace nás samozřejmě všechny ovlivňuje, takže bojíme se o práci, bojíme se o zdraví a o všechny možné aspekty v našem životě, možná se lidi víc hádají, protože jsou zavření doma a tak dále, ale to právě taky vychází z těch programů. Rozumím. Když třeba jsme viděli rodiče strádat a počítat každou korunu, a nebo se někdo třeba mohl umřít na chřipku a viděli jsme to a tak dále. A ono se nám to spouští, když se ano, teďka samozřejmě. Tohle kolem nás děje. Takhle vypjatý situaci, tak se to spouští přesně samovolně. Tak, no. A druhá věc je, a to je samozřejmě práce s tou vědomou myslí, že a my máme vždycky na jednu stranu volbu, jak se na ty věci díváme, jestli pozitivně, negativně. Takže když si někdo bude říkat ty negativní věci, ona ta situace objektivně samozřejmě není ideální, jo, ale no, jasně, že ne. Mám na výběr a když si budu říkat, jsem tady zavřená, omezená na svobodě, tak to bude mít negativní efekt na naše zdraví a s tím budou spojené emoce. Ale můžu si říct, nebudu si lhát, ale můžu si zase na druhou stranu říct, konečně mám čas se věnovat koníčku, mám čas na rodinu a tady spíš se na to snažit dívat pozitivně a to pak bude mít úplně jiný efekt na naše emoce a na naše zdraví. A to je všechno práce té mysli. Přesně tak. Takže se vyplatí s ním pracovat, že? Přesně tak. Děkuji vám za zajímavý rozhovor. A přeji vám hodně štěstí a taky hodně šikovných lidí, kteří k vám přijdou a na sobě budou pracovat, nebo chtějí na sobě pracovat. Děkuju. Tak ať se vám daří. Děkuju.